Krásné a dobré odpoledne, já vás vítám na osadě Samotáři a šerife Béďo, co si připravili? Ukončení prázdnin pro děti z Dolních Bojanovic a okolí. A co? Neumí! Umí, tak to je pozdrav na trampské osadě Samotáři v Dolních Bojanovicích. Ve spolupráci s obcí Dolní Bojanovice si zde trampové připravili pro děti své první ukončení prázdnin. A to velmi akční. Rozhodli jsme se s místním úřadem, že tady něco uděláme na rozlučku prázdnin, no, jako pro ty děti a i pro dospělých, a ať se baví nějak, no, prostě. Můžete představit vaši trampskou osadu? No, trampská osada Samotáři, no, Dolní Bojanovice, no. Kolik je vás členů? 7 a fungujeme už 30 let. V květnu jsme měli 30 let, tady byl potlak velký, tady bylo 250 lidí, myslím, trampů, jako. No a tady jsem potkal starostu, který říká, Hurni, to bys mohl udělat i pro tu dědinu něco, tak kvůli tomu to tady vzniklo, asi je to první ročník. Jaký program jste pro děti nachystali? Tak já jsem hrozně ráda, že mě Samotáři sem pozvali, protože tím svým způsobem taky patřím. Tak já jsem pro ně přichystala, přivezla včera všechny atrakce, pomohly mi i jiné organizace, jako třeba Hodonínské mažerky, Sokol Hodonín, rodiče mých dětí ze školy, z praktické školy v Hodoníně, a jednotlivý stanoviští a samozřejmě trampové. Takže jsme si to nachystali, udělali jsme 7 stanovišť, 6 takových bláznivých, běhacích a jednu takovou výtvarnou dílnu. Takže soutěžíme ještě doteďka a za chvilku uděláme závěr u totemu, kde se můžete podívat na to, jak zdraví trampové opravdicky. Protože osada Samotáři, co? A já tady. Umí! Spousta zajímavých her, ale i testy dovedností jako třeba střelba z luku, vzduchovky, z praku a spoustu dalších a dalších čekala na děti na osadě. Vy jste připravili pro děti i nějaký poklad, takže co bude principem té hry? No, protože vždycky všude na každého stanoviště dostali bombonky a tak, tak my jsme udělali velikánský poklad, o který oni bojují, mají kartičky, kde sbírají body a vyhlásíme vlastně, ten poklad se otevře a každé děcko vlastně si vezme z toho pokladu, oni ho otevřou, najdou tam něco a každé děcko vlastně z toho pokladu něco si odnese. A navíc ještě potom ta výtvarná soutěž, ta bude zvlášť, kdy zase všechny obrázky, které děcka namaluje tady na osadě, budou taky vyhodnocené. Závěrečnou hrou pro získání pokladu byla hra Princeznička na bále, Postrácela korále. Dětem nakonec pomáhali sbírat i jejich rodiče, protože postrácených korálků bylo opravdu mnoho. U pokladu se nakonec nakupilo tolik dětí, že nešel ani vidět. Yeah, a já můžu. Nádherně to tady voní, voní to tady nějakým masem a řekla bych možná i gulášem, takže kdo ze spolku z Dolní Bojanovice ještě zapojil do této akce? No, myslivci, kteří udělali zvěřinu, výborná je teda jako, no pak se zapojili prakijádníci, jo, lukostřelci se tady zapojili, já nevím, kdo tady ještě? No a tady naša Pegina, ta učitelka, také nám pomáhá strašně moc. Trampové zahráli na kytary a aniž pekáčky nemohly chybět, na ty se totiž těší děti úplně nejvíce.